Čau všichni, zdraví vás Péťa, zle jsem se psem a dneska jedem ozkoušet rakouský lungau. Dobré ráno z Mountendorfu. My jsme dorazili asi včera v 10 hodin večer, teď je 7 hodin ráno. Většina kempu ještě spí, ten je tady za mnou, je docela veliký, je u řeky a je to tam moc pěkný, je 4hvězdičkový, což je teda velký luxus. A my si dneska ráno pojedeme nakoupit, aby jsme měli co jíst. A potom máme v ceně kempu tady tu super lanovku, která vede tam nahoru na ten kopec. A tam je prý nějaký asi 3,5 hodinový hike, takže ho budeme vyzkoušet. No a nejdřív snídaně, krám a pak až na lanovku. My jsme ráno opustili kemp, kde jsme dostali lungau kartičku, na kterou máte zdarma 3 lanovky. Dvě z toho vedou na jeden kopec a jedna je srdečková, takže to není úplně až taková hitparáda jako třeba ve Schladmingu. My jsme vyjeli lanovkou od našeho kempu z Mountendorfu na vrchol Grosek a z toho jsme šli na vrchol Špajere, který je, já nevím, asi 4 km nahoru, ale je to docela kopec. Každopádně tady pod tím jsou takovýhle pěkný jezírka, pasou se tady krávy, je to moc hezký. A mezi náma jsou koníčci, okolo kterých budeme muset projít, tak jsem zvědavá, jak to zvládneme s Lexinkou. A pomalu se vrátíme na lanovku. Nakonec na Mountendorf a lungau kortičku vyprdli a řekli jsme si, že pojedeme do Bad Gasteinu. To je hrozně hezký městečko, který jsme chtěli navštívit už 2 roky a teď jsme byli docela blízko, asi hodinu cesty, takže jsme se vyrazili a jdeme si to tady prohlídnout. Na předchozích záběrech, tak Bad Gastein určitě stojí za návštěvu, protože to je fakt moc pěkný město a to nejen tím, jakože to má moc hezký budovy, které jsou mimochodem fakt obrovský, ty hotely jsou úplně neskutečných rozměrů, fakt jsou obrovský. Ale každopádně Gasteinem protéká řeka, která tam má vodopád, který má jakoby spát 200 metrů a je to na 3 kaskádách a je to fakt hrozně pěkný, takže doporučím tam procházku, je přímo okolo toho vodopádu, dolů a nahoru. Je to asi, já nevím, na hodinku a půl jsme to šli, nebo tak něco.
a je to fakt super, takže to určitě doporučuji. No a jak už jste se teda asi zvládli všechno, tak už nejsme v Gasteinu, jsme kousíček za Gasteinem, kde jsme se na internetu našli nějaký místo, kde by se mělo dát jakoby v pohodě přespat, jak vidíte, tak tady takhle parkuje, mi to kousek prostě u lesa a tady za náma je nějaký větší parkoviště, je to kousíček od Mítnice na Alpenstrasse, již nádhery, můžete vidět tady takhle za mnou, je tam snížek ještě a vypadá to moc hezky. Každopádně Mítnice je zavřená od 6 od večera a vlastně tady nikdo není, takže bychom tady snad neměli nikomu vadit. Mapičku a odkaz na mapičku vám dám určitě do popisku tohohle videa, tak se na to mrkněte. Poslední věc, tady se ještě vrátím k tomu Mountdorfu a k té Lungau kartičce. Tak my jsme spali vlastně fakt v nádherném kempu, který je přímo u lanovky a byl fakt moc hezký, byl 4hvězdičkový a fakt to tam bylo parádní. Noc tam pro 2 lidi v autě se psem stála 30 euro a bylo tam fakt moc pěkný. Lanovka vlastně nahoru pro jednoho člověka stojí 15 euro, takže když máte tu kartičku, tak v podstatě zaplatíte úplně stejně, ale máte k tomu spaní a sprchu a všechno. Takže to bylo super. Každopádně Lungau kartička platí na 3 lanovky jenom a 2 z toho vedou na ten samý kopec. Takže to není moc úplně jako dobrý. Asi to není jako na delší dobu, je to asi fakt jenom takhle na víkend nebo na jeden den, jak jsme tam byli my. Každopádně kartička má spoustu dalších výhod, které ale nevyužijete pravděpodobně se psem, protože to je třeba vstup na hrad, nějaký akvapark a takovýhle různý, dostanete k tomu prostě obrovskou knížečku. Je to tak jako pro rodinu s dětma, ale asi pro hajkování se psem to úplně není. No a teď už je to taková večerní klasika. Muž vaří, pes fňuká. A já čekám, až bude večer. Tak jsme se vyrazili z našeho spacího místa, kousek za Bad Gastein, kde jsme se tady na odpočívadle dali snídani. A teď míříme pravděpodobně do Berchtesgadenu. Tak jsme přijeli ke Königssee. Na chvilku jsme si mysleli, protože z toho jezera tady není skoro nic vidět. A na chvilku jsme si mysleli, že bychom teda vyrazili jakoby lodí se podívat na to jezero. Bohužel, jedna jízda pro dospělého člověka stojí 15 euro a pro psa 3,50, což se úplně nehodí do našeho low-cost výletu, takže se jdeme jenom projít tady, kde to jde. A pak se asi zbalíme a pojedeme domů. Tak to bude od nás pro dnešek všechno, já vám moc děkuji, že jste video sledovali, jestli vám líbilo, tak mu určitě dejte paleček nahoru, jestli chcete mít videa první, tak určitě odebírejte náš kanál a budeme se těšit zase příště.